No a já, než abych sklonila tu hlavu a jela domů zpátky, tak jsem říkala, tak jo, tak já počkám. No, čekala jsem měsíc, asi měsíc a půl, možná 2 měsíce určitě, než jsem se prokousala do toho kasína. Já jsem v té době prostě byla paní manažerka. Velká. Rozumíš? Jo? Ono to ego je strašně nebezpečná věc. Jo? Na jednu stranu si byla velká manažerka, která toužila po dítěti a měla nějakou jako pevnou sociální vazbu s nějakým mužem třeba, nebo jak to bylo? Neměla jsem, ale vlastně měla už v té době, kdy my jsme se potkali, tak já už jsem se s Viktorem jakoby stýkala. A to je ten muž, Viktor, je ten muž, který ti jako de facto nejenže zamíchal karty života, ale docela bych řekla, že tě o ně dost hustě obral.